Tak prostě to vezmu vzdušmo. Možná vybuchne ten skener. Měl bych spěchat, no, tak to je prima. Měli bychom si promluvit o tvých designech. 2 hodiny, ale jsou tu nějaké helikoptéry, které by možná mi mohly pomoci. No to já vím, 5 minut, tak se ukaž. Pojď, podpora, helikoptora. Tu si vezmu. Doufám. Tak jdeme, nahoru, nahoru, nahoru. A jdeme. Dobre, 5 minut. Zdrháme. Go, go, go. Co mám? Rakety? Jo, myslel jsem si 2 různé, dokonce asi. Nekonečno, aha, obou. Heavy missile a missile. Dobrá, no tak když už jsem tu. Nevím, jak se aktivuje Airstrike FOF. Ale už jedu. Už jedu, už jedu. Vystoupím. Velmi pěkné. Tady to bude asi trošku divoké. Jdu pryč, je to tu zase nějaké husté. Pěkně, pěkně. Ty prosím vypadni. Tak, to by stačilo asi. A teď kdo tu ještě spadní? Au, au, kdo mě tu ještě, jo, tady jsou všude vojcli, aha, tak tady doručit teda, to jsem si vybral, no, už je po mně, hehehe, Jáma Lvová. You died, Space Retry, Retry odkud? Píšou, že mám lítat těsně nad terénem v tom wingsuitu, abych právě získal vítr pod křídla. 58 sekund, no tak. A to asi jak, kde mám jet? Tady. Nemám jak se tam dostat. Pojďme, pojďme, pojďme. Ale 30 sekund, to jste se zbláznili. To jsem nechtěl zrovna. Tady ztrácím čas. Go, go, go. A kde přesně? Scanner, no. To mám radost teda. Scanner exploduje. Kde? Kam mám jít? Dělej, dělej, dělej. 11 sekund. Někam tady. Aha, tak jo, tak jsem to stihl. Nevšiml jsem si, kolik tam bylo sekund, ale asi to bylo těsné. Bum. Cože? To byl ten skener. Co jako vybuchl, aha. Umístil jsem ho na to. Vím, co dělat s tím skenerem. Dám ho Sheldonovi, no, podle toho, co vidím. Jo, Sheldon ho chtěl. To bez tak bude nějaká politika v tom. Tak nějaké auto? Třeba tohle? Není zrovna extra vůz, ale
Dáme si mapku. Jo, on mi dokonce už asi udělal cestu. Sheldon, jo. Takže tam už je návod. Tady jsou šipky. Aha, tak jedu. Jo, to je jízda. Tak pojďme. Aha, to není ruční brzda. Opět klasika, no a ještě takhle. Jo, to jsi vyhrál. Ty jo. Bumbác. A klesám. A ještě. No, lagy. Jaj, to je zdechle. Tak. Takže třeba tohle auto. Paní si vystoupí. To by šlo. Takže co je brzda? Aha, to je brzda. Dobře. Au. A je tam něco jako ruční brzda. To už jsem zjišťoval asi minule, že? Nevystupuj. Jo, vybral si, aspoň si doplnil střelivo. Tady zrovna u toho, u kontrolního stanoviště. Mě zajímá ještě... Car. Left, right. Handbrake, Včko a mouse 3, ale nitrous tam asi mít nebudu. Takže Včko je handbrake, dobře. Tak jedem, tohle už na čas naštěstí není, tak zkusíme to Včko. Pěkně. Neumíš řídit, vlečku! Kde se zučil řídit? Moc. Stromky. Jedem. Tady je, tam jsou vrtulky. A ty se dají přivazovat věci. Billboardík by se dal rozfláknout. Cyklist, motocyklista, teda. Smolík. Tady je taky nějaký ten sběratelský předmět podle indikátoru. Trošku mám to auto, pravda, obité. A už jsem tu ušel dna. Opravdu věřím, že chceš vytvořit silnější milující svět. Tady je tvůj Bavariový skener. Díky, že se stavil. Takže jo, Sheldon jede asi v nějaké levárně. Takže jsem oceněn. Wait. You're the guy they keep talking about. Jo, to jsem já. You're going to like this. No. What now, Mario? To se ti bude líbit, Niko. Jeden z vědců Diravelových chce přejít k nám. Hurá. Potkáme se v Lantuíně. Jsem mistr nenápadnosti. Já s těma zbraněma na zádech zase ani moc ne. Tady by šlo ničit věci, tady máme zase výpis věcí. Jo, 46 metrů. Tady mám někoho porazit. Defeat 40 metrů. To prečo? Tak jo. Ale že vás tu je. Tak to rozjedem. A, sorry, civilista. Už si vzhůru. K-figure assassinated. Možná nějaká dobrá zbraň s ní upadne. Jak se zdá. Ještě někdo? Co to bylo za černobílé? To je, že mi dochází... Už je po mně? Už je po mně. Haha. Zbraně jsem nestihl mu sebrat. Bude mi volat znova. Vrtule se točí. Nic. Dobře. Takže kam?
Zdá se, že nikam. Locked Mish. Betfen, jo, to nevíme ještě. To je něco tady, je Lavandia. Turncoat, Scientist, jo, tak to jsou oni. Co na to mezerník? Akorát tak Vainpoint, dobře. Tak Vainpoint. A čím tam pojedu? Tímhle asi ne, i když to zní lákavě, vypadá. Takže kam pak? Tamhle někde. Tak něco cestou ulovím. Nějaký vůz. Co tu máme? Samozřejmě náhle žádné prostředky nejsou dopravní, ale jo. Tady tu červenou věc, to je nic moc. A křok. To jsou teda vozidla. No což, vezmu nějaké příští. To vypadá slušně. Vystupte si, pane. My to hodíme na ručce zpátky. A je, to je taky pěkné. To tak bylo v předchozích taky just case. Když máte dobré auto, tak najednou potkáváte všude samé fára. Ale když lítám ve vzduchu a hledám nějaké fáro, tak ne a ne. No, to je zrovna pěkné. Tak co kdybych si... Čím se? Dčkem si vystoupím, že? Já chci jenom se postavit na střechu. Aha, to nebylo ono. Čím to je? To je nějaké... Tak co, kdybychom dali Xko? Ne, to je troubení. Tohle ne, tohle ne. Dčko vystoupím a mezerník bude... Aha, nebude, tak jo. Já si myslím, že mezerník bude hned... Tak si přesedneme. Že mezerník bude... no, padák, ale nebyl, takže jeden. Vystup si, vyskoč, ne, do vejklu, ježíš, no tak jo. Tak, bylo to docela pěkné auto. Cyklista, no, kličkoval, ale já jsem se snažil vyhnout. Hrozný vůz. A to je pěkná motorka. Tu já si zase, tu já si vezmu. To byla zase blbost s mezerníkem. Motorka asi bouchla. Tak tu už nepoužiju. Majitel uhání pryč. S dovolením. Hen, hen. Tak jedem. Ou, bacha. Ou, tady. Zase mezerník místo. Cyklista, motocyklista, trefím ho. Hen. To trefím, co? To by se dalo čekat. Ale ještě tu je. Cože? To jsem nechtěl. Já jsem omylem nastoupil. Jeli kolem, když jsem mačkal nastupovací klávesu kvůli motorce. Ne, srovnej se výhled. Tak, Hrůza. Než se naučím řídit trochu. Ježiši. Junior personal unicyclist. 20. Hele, úplně dobrá helikopotvora. Tady mám jedné, tady jsou weapons. A ještě k tomu jsou vládní, tam by se jim asi nelíbilo, kdybych tam přijel. Ještě 2 kilometry. Zase strážní budova. Jedu, dobrý. Pořád jedu. Co to bylo? Zmizela mi motorka. Někde tu je, ale není vidět. Tak já si vezmu tento vůz. No, tak ten mi taky zmizel. Nevím. Mizí mi věci. Tak to vypadá, že to bude chtít další peč.
Ty bláho, já jsem v zemi, pod mostem. Odsaď se asi lanem nedostanu. Už? To je psycho. Tak jedem, jedem teda. Ale to vypadá bledě. Tady nedostřelím. Na kámen taky ne. Na strom. Tak, už jsem mezi živými zase z podzemí. Lavanda, kilometr ještě. Tak si zase něco stopnu. Třeba mikrobus. Leď, leď, vezmeme to přes hory. Když ono je to kilometr vzdušnou čarou, takže to ani tak si moc asi nepolepším. Když možná to bude rychlejší nakonec než autem. No, hopla, tak. No a do toho trošku veverky a já myslím, že to bude dobrý. Výborně. Výborně. Tady dole fakt? Nebo zatím asi, aha. Jedu, letím, pěkně. Osvobozené město. 40 sekund někdo vydržel. To je blbost, že? To jsem si ověřil, že vlastně nefunguje se přitáhnout na závěr. No jo, tak trošku se uzdravím. 24. co do dlouhého letu s Wingsuitem. Tohle pána asi budeme taky zhazovat časem, ale dáme si misi. Jo, subtl. Nenápadný. Ani jsem nechodil do školy. Nevěříte, co? Na tohle. Podívejte na ty boky. Skrývám se uprostřed pod svícnem. Více popping a méně locking. Vojenské vozidlo, myslím, že si jednu půjčím. Jsem ready? Jsi ready? Chceš, abych šel? Něco pancéřovaného třeba, ale ne helikoptera. Jsem ještě furt. Žádné tanky, jsem trochu klaustrofobický. Takže si asi budu pořizovat vojenské vozidlo. Přivezte Mariovi vojenské vozidlo. Ty jo, volební propaganda vůz. Takže kde tu jsou nějaké? Lítat tu snad můžu, ne? To by nemělo nikomu vadit. Tady máme vojenské vozidlo, ale to docela rozpoukám peklo. Tady je taky jedno, tady je taky možná nějaké blížší. Bych nemusel jezdit. Tam je Mario teda, tady bude asi co. Tak tohle bych vám sebral, pánové. Když dovolíte. A myslím, že vás nebudu zabíjet, prostě nastoupím. Furt vám to nedochází? Tak já jedu. Nic proti, dobře, v pořádku. Tak jo, tak když souhlasíte, tak já jedu. Kam ho chceš? Máš brokovnici, to je hezké od tebe. Let Mario in. Reach defector. Kam? Checkpoint. Aha, šipky. Sorry, paní. Oh yes, to bereš teda drsně. Tady jsou vojáci, ty bys mohl sejmout, co říkáš, ale než se otočíš. Jo, tady byla odbočka. Čas mi neběží, takže je to dobrý. Obrněný jsem. Ručka,
Ručka byla příliš, zruš je, sejm je, výborně. Tak jedem. Aha, mám minutu, než ho zabijou, musím ho stihnout. Nedovolme mu zemřít. Likes working for Di Ravello. Plus, Dima says she promised him $5. Že mu slíbil $5. Oh, přejel jsem to, takže otočíme takhle. Jdem jeden. 20 sekund, nevím, kam to teď, tady. Help? Tak co třeba takhle? Tak zrušíme takhle. OK, vyhráli jsme. Clear hit. Ne? Tady je vrtulník. Co z toho plyne? Zatím mě hledají. Zachránil jsem ho, nebo jako co? Tím je to vyřešeno? Můžeme do vrtulníku? A nebo už se to? Už se clearnul hit? Asi jo. Tak jo. I must reach the armed resistance. It is my intention to defect. Are you my security detail? Security detail? I am Rick Rodriguez. This is Mario Frigo. On the... Mario, take the car. Zeno, can you fly a helicopter? If I must. Good. That'll give them two targets to shoot. Můžete lítat helikopterou? To jim dá dva cíle, na které můžou střílet. Tak to bude teď nějaký escape asi. Escort you, Alice. No, takže asi tím autem, co? Jak si tam sednu? Nijak? Vyžaduji a tak. To budu střílet ručně? Jak se tam nastoupí? Já bych se zas podíval. Ale car, plane, můžu změnit pozici nebo něco, jump to roof, look back, ne, tady ne, a bytek už jsou jiné věci podle mě, UI můžeme, ale ne, takže tam fakt mám asi stát, to se mi nezdá, ale tak co nadělám, no tak super, to jsem si pomohl. Řidič teda, vole. Jedem. Kdo? Proč? Jo, ty jo? Tak co kdyby jsi tak nějak slezl? On se urval, jo? Ne, neurval. Zůstal přivázaný. Pěkné. Come on, Doc. You're in a chopper. What is the hold up? These controls are too simple. I'm used to more sophisticated machines. Příliš jednoduché ovládání, jsem zvyklý na sofistikovanější mašiny. Sam. Proti raketové. Nelítej příliš blízko, dokud to nevyřeším. Takže mám slézt a jít to vyřešit osobně? Tam nepojedem? Aha. A už. Dá se to vybuchnout? Nedá. Tak to tam zkusím trochu dálkově počistit. A granátu někdo hodil. A to vypadá, že mi ublížil. Ne sice velmi, ale trochu jo. Ty jdi taky do Jaa. Už se to uklidňuje. Tak jdeme osobně, no. Granát tam asi nedohodím. Když trošku, jo. Ten
je taky nějaký odolný, tak mu dáme granáty. Cože? Já bych to tady zničil, kdybyste dovolili. Diesel blnul. Podržíme chvilku. Nikdo po mě nestřílí, takže můžu. A je to. Jo, tank, jo. Ten je škaredej. Tak ten já bych si taky vzal. Půjde to? No vidíš. Odchod. Tak. Jo, tady je Mario a tam je velikopotvora. Tak jedem. Snažím se vrátit k Mariovi. Wow. Aha. Zařval Mario. Tak tankem to nepůjde, dobře. To bylo příliš svobodné rozhodnutí. Tak dáme retry. Pojďme. Heat seeking RPG, no, tak to by šlo. Tak já si nastoupím zase. A jak jsem si tam předtím... Aha, mě zase nepustí. Takže to prostě nejde. Až to, když to stálo, tak mi to dovolilo. Fakt? Au, au, au. Tady je to docela hustý. Pěkné, pěkné. Jeď, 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 jeď. Tak, výborně. Další sem. Kde? Zničíme benzinku tak trochu. Kdo tu po mně střílí? To se mi nelíbí. Tak já si vystoupím. No tak. Benzínka hezky, velmi pěkně. Ou, dokonce, nejsem takový drsný hrdina. Dobře, au. Ty jo. To už jsem asi moc přehnal. Rychle pryč. Jestli něco stihnu. Mi došlo dokonce střelivo a je po mně. Haha. Tak to bylo příliš po hlavě. Retry. Nahrávej, nahrávej. Tady jsou. Takže co s váma? Out of grenades, no tak to dík teda. Tady se dá něco zastřelit, aby to spadlo tam ty, ale... Jo, začínám už bez těch asi nábojů. Můžu se tu kryt trochu. Co, už mi došly náboje, nebo co? Ne, mám. Sniperkou by to taky asi šlo. Ta je pěkná. Ten je otravný, tady ten pancéřovaný. Au, ten byl dobrý. To by šlo, ne? Máme klid. Tady jsou ty brokovnice. Tady si to doberem. No, tank, no jo, no. Musíte si vybrat. Jo, teď zas tank po mně vystřelí podle toho. A teď zás, takže nestihnu to hacknout. Mhm. Takže nejdřív tank vyřešit. Dobře, dobře, zdrhám. Vezmu si tank teda. Mě tu neser, frajere.
si vezmu sebou teda. Vylezu, disable. Jo, to zase nemůžu, takhle musím přes to, no nevím, asi to neumím ovládat. Hackujem, hackujem. Nice. A jsme clear. Jo. Zase si nastoupím prostě. Jo, helikoptera je naše, tak to je dobrý. Tank je prázdný, tak jdeme dál. Kdo přijede teď? Zepředu, zezadu. Zleva, zprava už jsou tady. Přivážu vás, chcete? Ups. A vás taky. Co tebe? Taky přivážeme? No jo. Mám nějaké už dobité zbraně trochu. To bylo poněkud trhané, ale dobrý. Tak, výborně. Pobavte se trošku. Cyklista opustil stroj. Teda lítalo dost divně. Pusťte mě dolů, po kom střílíme? Kde jsou? Ještě tebe a ještě tebe. Výborně, výborně. Sami jste si to. Ještě někdo někde? Ještě vy? Tak já si tady nastoupím. Ale já bych chtěl do té střelecké kabiny, že jo? Tak to asi nepůjde. Tak ručně, hold. Už. Že by? Kluty ještě. Ještě někdo? Pokud se tu střílí. Tady jsou. Kde jsi? Ještě? No, vida. Tak. Přiletěl nám vědec. A nebude v tom nějaká finta? Sedí tam. Moc tou pákou teda nemává, ale možná jede pedály. Sliby bohatství a země. Můžeme vás vzít k Daravelu, jestli chceš. Ty jsi mě podvedl. Nespokojený utečenec, no uvidíme. Turncoat. OK. Jo, space. Tak, tady leží nějaké zbraně, si myslím, a věci, které bych si rád. Yes, I am puzzling over where the power from this electron is rooted. I have hypotheses. Continue to liberate provinces in Insulafonte. Clears up interference from the Ravello's military infrastructure. Že když budu osvobozovat, tak to něco dělá dobrého. Pozbíral jsem, ups, to mi ublížilo. Tak, zbranění nechci. S tou jsem spokojen, všecko jsem pozbíral asi, granáty mám dva. Tady ještě nějací byli. Nezůstalo po nich nic, nezůstalo. Zelená helikoptéra je tu, že bych si pošťal. Asi není. What the? To je tu. Takže si můžu zaletět a i někam. Autičko tu máme, pick-up. Traktor, jde na něm jezdit? Jde, že? Brum, brum. Aha. Mám tady tu, tento kár ukrást, tak jo, zkusíme to s helikopterou. Si to stihnu, dostihnout. Leď. Go, go, kde je hijack? Tady je hijack, tak jedem. Helikoptera je docela akční.
Můžu se s ní nějak dostat? Rozumně, klesneme. Takhle nějak, co říkáš? Dečko? Aha, dečko bylo trošku moc. Když dovolíte. Clear hit a protect, dobře. Lost visual, výborně. Už mě ztratili, hit level 1. Takže jedem. Lost visual, hit level 1. Nemám cíl, myslím, mám jenom ztratit je se třást pro následovatele, ne? Tady je strašná věž, tady by mě mohli zase vidět, ale neviděli. Searching, výborně. Hledají. Jo, dovolte mi escape. Tady je zase strážná věž asi, jo, už zase mě viděli, aha. Jo, dokonce takhle. Výborně. Tak jedem. Tak teď už mě vidí, se třást je bude trošku horší asi už teď. Zkusíme ručkou. Já, pěkné, ale stromečky. Clear a protect. Zdrhám. Co vy? Ježišmarja, vy máte divné auto. Ježiš, hoří mi typek na střeše, už je dole. Aha, i já hořím. Tak jo. Tak to nevyšlo. Reeling in while parachuting. Složit, jo, to jsem asi dělal. Takže nic, takže záchrana se nepovedla. Kde to jsem? Jsem zpátky tam, kde byl ten vrtulník? Asi jo. Pokochám se krajinou. Pěkné, tam je ještě neosvobozená zase vesnička se sochou a tak. O, tam je nějaká vodní věc. Zátoka, přístav. Tam mě určitě taky mise zavedou. Dobře, ups. Podíváme se na to zhora, na tenhle klášter, či co to je. Jo, taky tu má někde ty sběratelské věci, tu jsou. Mnichové tu pějí. No dobrá, tak já myslím, že mi to stačí pro dnešek. Ukončíme díl. Podívám se tady ještě. Skončíme na střeše. A to bude vše. Takže se mějte.